Tady to byl úraz. Ale počkej, šefe. Auta mají křídla. Střídači. Děláme Špažimovskou pořadatele hlavního ani už ani nestavíme. Tady vyletí a sundáče, ty vole, pojď za pášku. Vojáku, vy vůbec neposloucháte. Ty, kde vy? No, makejte. Jsem nevinen, to ví. Šerou! Nechajte mi po trati! Tě otáhnu někam za pár, tak mu letí. Šerou! Už jede! Slyšíš to? Už jede! Hlídej to! Verno! Pěkně! Verno!